Deathlok, Terminátor, Hulk, Mephisto, to nevím ani co to je, jaký Elektro ze Spider-Mana. Jo, to tak jako nenápadně říkám, aby se naše věděla, co to. Já nespojím ani dvě. Aby to bylo správně. No, povídej, jako jo. No, jako tam je fakt blbý, že můžeš si trfit nic. Já hlavně prostě nevím, co je co. Jumi, Thanos. Proč jsme nefasovali ten nejtěžší? Prostě nejlepší republika. OK, já budu velice obvious a jednoduchá bílá jedna. No, tak to asi jasný, ne? To kejvání předtím, než ukázal? Sorry. Vy jste nenali. Takže jim jako přidají ještě jednu kartičku? A trestný vod je jedno slovo napovědá, velice lame. Oh, shizzle. No tak oni nebudou lepší. Oni budou. No nebudem. Tak to. V tom případě vyhrajou oni, protože oni mají o jednu postavu míň. Jo. Takže pokud já po jednom, tak oni vyhrajou. Snažím se přemýšlet, jako... Dobrý, takže jeden na jistotu, jo. Hele, tak jako fakt zkus to nejde... Zkus to nějak. Dej si čas, nikam nespěcháme. Zkus pojít aspoň dva. Jako obvious. To chápej, že když dám dva obvěz, udělej, tak je tam pořád něco, co to kazí. No, udělej to tak, jak si cítíš nejlíp, aby to by bylo dobře. Takže vám se vyhráli. Klidně můžu vyhrát. My ti to nebudeme nesnášet, když prohráš. Jsi šéf novin. Klidně můžeš prohrát. Akorát tě hodíme do komiksových holek, no. To se může stát. Tak, našel jsem geniální nápovědu. Pojď nám hop. To první slovo je nápověda, pak bude to číslo. Mm-hmm. A jsou to dvě čísla. 6, 2. Hezky. Pěkný. Otázka je, jestli jak umím počítat za první. No já vím třeba, co to je, no, jo, ale... Myslím si Sinister Six, to je druhá možnost. Co je tady za lidi ze Sinister Six? Myslíš si, že až takový oblouk, jak udělal? No tamhle dokonce přijdeš mi, že Sinister Six je. Jo, tamhle dole to je Sinister Six, vyloženě. Tady jich je málo, to je super. A tady jich je taky 6. Nejsem tam vidět, ale... Tady v těch plamenech je taky určitě 6. Jako to bude další možná. No to je, tam je 6, to je peklo. Takže jsem dokonce 3 šestky. Ale já bych ale začal znáte Sinister Six. Znáte ho, jak čtěte komisi? A pak si domluvím, jestli půjdeme na to Elektra nebo na těch 6 jiných jmenů. A nebo něco, co měl 6 čísel, jo? To je v pořádku. A to bylo dlouhý, to bylo napínavý, jaký jako... A teď si musím dohodnout tady si počet. A byl jsem po počtu. Myslím, že to přišlo geniální. Ale mě to hraje do protivky, že by Jakub řekl tu postavu, kdyby myslel ty dvě karty. Já si taky myslím, takže by šel těch jiných jmenů. Asi jo. Tak je zvláštní. Takže já se budeš tak. Jo. To je taky dobře. Tak počkej, proto byl také z toho, že nevíš. Káťo. Tak teďka okay. Musíš. Nás napíná, nás blaš. Snažím se. Skal 2. Nápověda byla Skal 2, pracujte s ní. No jasně, jako Skal nebo Red Skal určitě. Ten je tadyhle. A pak jsou ale teoreticky tu máš 3 možnosti. No. Plus, ale mohla myslet nějaký... Ale kdyby řekal, tak by řekal Lepku, že jo? Jo, a 4 možnosti, tady ještě... Co máš 4? A jasně, no. Takže oh takhle vektor je docela... Ale já bych zkusil Red Skull, ten podle mě byl jasný. Ano. A teď je otázka. Ale dal bych asi toho Raidera, protože tohle... Lepka. Lepka 2 má, to ještě jeden. Aha, to řekla jako dvou smysl, aby právě stojí Red Skull i jako Trošku zapodváněl, no. Já nevím. Rozhodoval by se mezi Raiderem a mezi touhle Lepkou. Ano, oni se usmívali svýma zubama, ano. Ne, jedna z nich. Já bych asi na toho Raidera. Ty konkrétně byly tam dvě, které se usmívali stejně tady tím Grinem. Počkej, ještě. Modok tamhle? Hele, podle mě to Raider nebude. Co? Je ten Modok, myslíš? Skál. To je moc obvious takový. Je krásné zubky, jako třeba. Může to být nějaký jako skála, nebo že by to byl nějaký... Já jsem myslel, že to není Skrál, ale Skrál to žádný není, ne? Ale pozor, tak jestli si četl Secret Invasion, tak tady je normálně všechno. Tady je docela dost těch Skrálů. Hele, já bych dal možná tohle. A to je fakt jenom to, no jasně, kdyby byla... Protože to jsou vyloženě Lepky bez ničeho, zatímco tohle máš... Já vím, a tak to máš jako to...
A já mám teda ještě jednu věc, kdyby se nevidět, a v každý hlavě je lebka. Ale nevím, tohle je podle mě... Nevím, jestli tady Modok, nebo jak se jmenuje. Hele, já bych... Je velká, že? Ghostrider, já bych to dneska, ale já bych... Jedna byl Rengen jeho. Ty jsi pro Rydera, jo? Já jsem spíš pro Rydera, no, ale prostě taky jako fakt nevím. To, že kdyby... Rider je hlavní postava Zlapkové patrony. Já to říká druhý video, kde někdo skládá pusa a pak to prostě tak, že oni přemýšlí a teďka... Řekla snažím se, tak jako to by neřekla jméno dvou postav. To je pravda, to je pravda. A spojí, ale dobře, kdyby si měl tyhle ty dvě lebky, tak to by si spojil jako... To nám spíš dal. OK, tam to bude to posrešti. Tadleta. Damn it! Co tam dáme? Modrou. Modrou. Tak si budem pamatovat, že to jedna z těch jiných to je. Jo, no. A to můžete taky vidět, lepka, ten... Tedyně. Tak pojď. Já dám... Skull. Modok 1. No. Ještě jsem sem přišel. Hele, jedu na jistotu, obálka 1. Ale počkej, no, okay. Obálka 1. A teď, když ona řekla jedna, tak co ta napověda? Můžeme, máme ještě tu jednu. Jo, okay. Takže obálka, já předpokládám, že myslí tohle. Ano. No a riskneme tu lebku, ne? A teďka jakou ze dvou lebek, tak teda... Hele, tak já nevím, jelikož mě překvapila s tímhle, tak bych možná dal toho Rydera. Ale je to na tobě. Tak to... dáme, jde. Ne. Tak aspoň neutrál. Tak mám už poslední. Tak ale ty vole, to jako nemáte, máš tři lety, že? Nemáme, jak musí přehodit jedno číslo na víc. Jako, až budeš příště, tak dej dvě čísla. A to je právě to vtipný, že nevíš, že si to popravuje. Jo, právě. A tak my vám nebudeme nevíc, jo. Ale asi budeme hrát na jistotu teďka ne, chvíli, ne? Naopak spíš. Takže si dáme... Něco, co se ti blbě jinak bude říkat. Nova 1. Vidíme novou? Jo, vidím novou. Vidíš někde jinde novou než tamhle na tom? Václave? To je nová. Prosím, to je, tadyhle si vidíš tu růžku, tu helmu. Jo. Tak to je nová. Tak otázka je, rychle se podívej, jestli není někde jinde a víc vidět. A já ho jinde nevidím, takže bych šel tímhle tím směrem. Co říkáš, Václave? Jo, vidím. Možná. To je Spider-Man. Ne, to je Iron Man Mark 40. Tak já mám se vzít na triko? No to uděláš ty. Já to udělám, když tak jestli radíš. A fakt já nikde ne. No tamhle v růžku je. Opravdu to je on. Tam tak to svítí, jo? No, ano, to je jeho helma, to červený, to jsou takový ty na tom. Jo. Tak hohy. Tak jdem do toho. Jdem do toho. Jo, já už jsem se bál, že ho najde někde, kde není, tyjo. Dobře, že jsem ho někde přehlíd. Tak Katku, teďka musím být horší, aspoň no. Dva. Tři. No tak na to zapomeň. Ale zapomeň to číslo navíc. Dá. Jen tak. Máš ještě aspoň takový peklo, kde máš spoustu tematické výbuchy, peklo. Šnerat? Jirko, a pamatuješ si, že taky pod tím můžou být ty špatný políčka? Ne, jsou naš, to jsou naše jako. Zelená čtyři. Takže jako dokážeš spojit šest najednou je sice hezký, ale nesmíš tam dát nic soupařovat. Ale ne to výbuch jedna. Tak tady než jo. Jenom jedna? Ano. Jenom jedna? Ano. Ona to, ne, takže to není ta lebka. Okay. Takže to stoprvé není ta lebka, myslela tím něco jiného potom. Dáme taky problém. Ale to je tenhle jasný, obvious. Ok, tak dáme tady, jo? Je to on? Ano. Tak se podívám, kde ještě skůl nějaký? Ona v tím, to byl nějaký jiný odkaz, nebylo to tohle prostě, jinak by to dala. Jenže já prostě nevím, jak některý obrázky popsat, no. Pamětli se. Vem si svůj čas. No a co jste od komiksu? To je váš job. A oni jsou ty dospělí komiksy. Tohle není Image, že jo? Takže tak to... Hulkové, no. Kolik? Jo, Hulkové jedna, pardon. Dobrý, Hulkové jsou na jednu obrázku. Víc než jeden. Takže jestli nikde nejsou, nevidím, ne? Takže pojďme asi na jistotu. No. Což by the way bylo to první, jak jsem říkal, 6. To nesměš hovorit. Ale to už dali. Ale jste místo toho hrali ty Inhumany, kde jich bylo 7. Nevěděl, že čo? Jo, to nesmíš. Ale... No, technicky všechny ty typy už tak jsou pouze. Tak jste, teďka. Já teď uvidím, jestli nám dá obod víc, tak jsem myslela ta lupka nebo... Skůl.
Fakt, tak teďka fakt musíš, hele, 1, 2, 3, 4, 5. Se zbláznil. Ale to už je dávno, ale Katko, to už je dávno, se Jirka zbláznil. 97 nebo co? Ale žiju s tím, ale... Vedle 1. Cože? Vedle 1. Vedle, takže někde, kde někdo mysnul. Kde jsou v tom tlupři? Okay. Ale paprsky se střílí tu, ale tady jako nikoho netrfil tady, a pak tam... Já se podívám jenom... Počkej, ale to... Já jsem podíval na obrázek jenom, víš. Já to chápu, že to musí dělat obrázek, já to taky nevidím. To mi přijde, že se trefil. No, tak otázka, jestli jste vedle nebo ne. Já myslím, že to je přímo do černého. Když si koukám na obraz, musím taky jenom podívat detail jasně, toho. Jasně, jasně, podívej si. Protože já jsem do toho jako nemá se víc. Já se tak nevím, já jsem tam jaká helma, já vím, město, já nebo vesmírná je... stanice. Nebo že by to bylo vedle něčeho, co jsme uhádli, neuhádli. Pojďte vidět, že to je něco napsané spoda. Okay. To bude bez toho z nějakého kabelu. Ty vedle. Kdyby dali aspoň dva, zkusíme aspoň... To je strašně epický moment, že když tam prostě... Ne, ne to vůbec stránka, nic, protože to jenom letí. Vnitřní monolog. Tam jenom letí, tam jenom letí někdo. Co jsme dělali naposledy? Naposledy jsme dělali... Naposledy jsme trfili tady něco. To byl ten výbuch, to bylo tohle. Tohle, tak to je něco, co je vedle toho výbuchu. No, to máme, takže... A může to být nahoře, to může být nahoře nebo dole. Ne, takhle to nepromyšlelo. Jenom můžu říct, že udávat pozici karty je zakázáno pravidly? Aha, tak to by asi... Jo. My si tady střídáme ty přešlapy. Jako, takhle jako udávat pozici toho, ale ty nevíš, jako, no, já jsem jenom řekla vedle, ale neřekla jsem vedle čeho. Ale to ani jako... Je to pravda, je to pravda. Ale to je určení pozice, není... jasně, místní. To se ani nedá říct vedle čeho, protože to jsou dvě slova, že jo? Vedle jedno slovo. Ne, vedle něčeho, že nemůžu. Já jsem řekla, ale jenom vedle. Já říkám, že to ani nejde technicky říct. Takže jako podle mě to není řešení pozice. Ale vzhledem, že stejně prohráváme, tak já bych zkusil tohle z toho. Co ty na to? No, dej to tam. No. Tohle. To je to tam. Ty řekla zlepku. A vedle. To se strašně líbí, jak Katka je zoufá si pro spoluhráčů už. Jak se vždycky jenom kouká, jak přemýšlá jenom. Kam to dovedlo to myšlení? Tam to trefil tu ráno, já si myslím, že to myslí jako vedle, jakože... Tak teď to, tyvo... Může se jenom... Posuneš se na ale už si dějte, co chcete, jako... Nejta, nebude počítat své body. Jediný šéf, kdo dával dobrý napovědi, jsem já. Takže jste měl větší, jako kdybyste to povolili náhodně. Kubody, tam nějaký prázdný místo, je to trošku ustavné. Takže jsem dvakrát zavísil, že nebo to sebou. No jako, tohle je hrozně těžký, protože se to mě popisuje. Mně právě přišlo, že s Jirkou jsme dávali nejlepší napovědi, to je to mandarina. Já jsem si říkal, že byla komiksová nápověda. Hlavně aby tvůj popis nebyl v konfliktu s tam se. Ale přiznám se, že jsem tam hrál toho Fumanchu, že? Tak jsme ten Fuming nebo ten drah. Tak můžem? Opice jedna. Jako opice vážně? Je to vážně opice. Tak jako, teoreticky, tady ten vypadá trošku jako opičák. Víš, tam jde v opice? To jsou opice. To nejsou opice. To jsou opice. Tohle ten pruhovaný. Že chtěl urazit jako, že tobě, jako, to nebyl žádný, jako, to bude se vysel s hrou, to jsou vysel s sebou. To mě nemůže urazit, to je pro mě skoro až likotka, takže jako, že bychom se takhle ušla školy. No, tady tam vypadá trošku gorilí. Jako, tak to je normální deadlock, že jo, to je v pohodě. Není tamhle nějaká opice? Co ty uši dole? A on je fakt, že on byl taky to napovídání na věci, jsou skrytý v obrázku, že tam jsou... Ale já si myslím, že tady to je opice. Podívej se na to. To je kuře. Podívej se na to. To, co je na tom kuřeti. Co to je nějaký spetovaný dítě? No je to pruhovaný a chlupatý, tak jak si... A nebo že by schválila nápoj na ten nos, aby vyhrál. Jako tygřík chlapec. A kde jí neví v opici? Mephisto není v opice, tamhle ta lepka to taky není v opice. Elektro není v opice. Tam jsou nějaký hadi. Není tady nikdy nějaká v opice? Tady je opice. Ne, jako tady je... To jsem byl ukazoval na ty ouška. Tady je vidět, jo. To už opičí. A to nejsou úplně opičí. Já si myslím, že já taky na takový špičatý, to jsou... Ty zoologové. Jsou... Já budu opice, ať vyhrajeme, opiju se z toho. A to skvěl tu džunglu, ne? Ale asi jo. Tak to na to čukni, ať na to budeš tak. Tam bych řekl třeba dinosaur, jo? Nedididum. Ale dobrý. Já jsem říkal, že to ani to napínavější, je v pořádku vlastně. Tak teďka máš ještě, mám pět jenom, dobře. Já super, jako. Káče, něco pět. Takže já nevím, riskuju štít dva. Štít dva? No to konečně to zní zajímavé, jaká tady není žádný štít. Tady, máš jeden.
Ale ten druhý. To mohla myslet Shield přesně. To jsme my. Ale nevím, kdo tam byl. Co je tohle to vůbec za hubě? Já jsem přijel se na tom obrázku, jsem vůbec nepochopil, co tam... Jo, to je lep... Aha, tohle z té skůlepka. Fakt? Já jsem se tebe došlo, že tam, že to je prostě... Cože? Ty si děláš srandu. Tak to jsem vůbec nepoznal ten obrázek, protože taky město. Jo, tak ale vlastně to je fakt sem... No dobrý, takže štít jedna, tak tohle můžu, ne? Jo, ukaž to. Ano. A to druhý... Co tam je vzadu? Tam nemá štít? Má tam sokol. No Jirka, štít jedna? A dva. A možná myslela... Ale počkej, právě... ale tak my když nevíme... Možná myslela toho Černocha, jakože to je morální štít. A on tak, tak pozor, je nepoustřelnej, že jo, tak prostě ten... A nebo můžeme dát tu lepku? Můžeme dát tu lepku, no to je možná, že konečně jsme se našli, ale rozhodně jsme vyzkoušeli všechny lepky v okolí, jako jo. Hele, tady nějaká ještě bude. To se pořád ještě dá, jako kamarád. Mně jako v Shieldu jinak tady nebyly, ne, tyhle postavy. Tohle teda vůbec nevím. Zombíci a ty štíty a tak... Jo, počkej, to jsou jo, to jsou zombí, tak to nic, ale mohly by samozřejmě být nějaký štít. Ale podle mě... Tak zkusíme, já předám dát ty dvě, tak já bych dát tohle z toho. Ano! Tak. Dobrý. Zkusíme tykadla. Kolik? Tykadla. No jedna, máme jednu kartu. Aha, jasně. To vypadá to jako tykadla. Dám. Jo? No. To je v opice. To není v opice. To není v opice. To je ten Inhumans, ne? Nebo není to? Ne. Jsou to, nevím, co jsou. To je záporák. To je podle mě v opice. To je záporák všeho z Midgardu. Kdyby jsi řekl Balrog, tak ti to vezmu. Ale je fakt, že jako to má opičí ksicht, jo, no. Ale taky bych si to nevšiml. Tam prostě jako bylo strašně moc věcí, které má vypadá. Ale já jsem si myslel, že máme dát tohle. Protože zase jsem viděl to Ousko Pravodilo, což je jako moje oblíbené místo. A vedle čeho? Já jsem chtěl říct ještě. Tohle to mohlo být vedle všeho. Dobře. Díky, hele, gratulujeme. Tak budeme vyhlášení. Hra skončila. Stalo se to, že vyhrál teda horší tým. Tým modrých. Proti červeným poměrem 2-1. A dobrá hra. Jo, díky. A teda, jako bylo slúbené, gratulujeme jako této jedinečné krabici. Co jsme ještě měli? Tak asi máme s klukama, co myslí jenom něco hrát. Nám teda děkujeme za to pozeranie, snad si typli správně a ten správný člověk dostal tu další hru. No a někdy na budoucí snad dovidenia. Díky. A dejte nám ještě vědět, jestli vám to líbilo, jestli byste chtěli vidět něco podobného, jestli máme hrát dál a věnovat se třeba diskovkám trošku. A jestli chcete vyzvat vítězný tým, soutěži v Marvelu, jestli někdo chce prostě si je porazit. To není špatné. Protože oni mají čas ty komiksy číst, my jenom vydáváme. No, my já taky jsem podružný prostě. Jirka to, co vydává, nečte. No já čo věci od Image. Ale čte to, já to vím, já mám jeho Goodreads a vždycky to čte. Okay. Tak jo, ještě něco, chcete pozdravit někoho? Maminku. Dobře jste ho vychovala. Tak jo, mějte se. Díky, ahoj.